Dobrý den, já jsem Petr Marek a dostal jsem za úkol pozvat vás na 17. května do studia Alta, kde bude hrozně divný večer. Jmenuje se to Popás, je to už po čtvrté a jsou to večery improvizace lidí, co se spolu neznají nebo spolu dlouho nic nedělali. Mně to přijde úplně divné a proto se toho hrozně bojím, protože mě tam pozvali a mně připadá, že vlastně lidi by spolu měli spolupracovat, když se jako znají a proto se mají rádi a proto spolu něco dělají. A tady je to úplně naopak. A já jsem v děsu a proto jsem až stydím někoho pozvat, což teda teď dělám, protože mě o to poprosili, ale vlastně bych to nejradši utajil.